Už 27. ročník oblíbeného setkání historických vozidel a motocyklů hostil veterán Car Club Jičín. V sobotu na startu stálo 67 automobilových a 16 motocyklových veteránů do roku výroby 1945. Dnešní trasa se vede přímo srdcem Českého ráje, to znamená z Jičína přes Mladějov, Kost, do Mnichova Hradiště, kde bude přestávka a zastávka s výstavou přímo na zámku. A zpátky jedeme zase přes Humprecht, Sobotku a přes Vrchveliš zpátky do Jičína. Takže tentokrát se opravdu pohybujeme v klasickém a původním trojúhelníku Českého ráje. Nejstarším dědečkem s úctyhodným věkem 92 let byl vůz značky Ford T. Jste tu poprvé? Jsme tu poprvé, velmi se nám to líbí s manželkou. No a uvažujeme o tom, že přijedeme ještě na Loukotě, protože si připravujeme autáček jeden takový s Loukotěma. Takže se nám velmi líbí a určitě přijedeme. No, byl jsem tady už v roce 55 na rychlostních závodech s automobilem. Pak 3 roky celkem, po 3 letech jsem tady byl. No a na těchto soutěžích to jezdím pravidelně sem. Všechny stroje, které jsou dílem našich dědečků a pradědečků, museli absolvovat trasu dlouhou 95 kilometrů. Křížem krážem brouzdali malebnou krajinou Českého ráje. Veteráni zvládli téměř 100-kilometrovou trať bez problémů. Všichni, kteří dorazili do cíle po svých, mají náš obdiv. Že jsou veteráni ve skvělé kondici, svědčí i to, že nedojeli pouze 4 stroje. Letošní setkání se neslo v duchu méně soutěžit, více se bavit. A tak se z členů posádek během kontrol na trati stali šprti, lajdáci i výtržníci. Já to mám, vy jste to nevěděli. Skládali zkoušku z učiva základní školy 1. stupně. Základním a hlavním předmětem byly mravy. Úkoly byly docela těžký teda. Písemné práce večer vyhodnotil pan profesor Jan Zápotocký a zemský školní inspektor Michal Geisler. Jak říkám, tolik výtržníků se už dlouho ve třídě nesešlo. Vaše výsledky jsou chabé, místy velmi mizerné. I když je zde několik takových, řekl bych, šprtů možná. Vyhrál každý, kdo přijel, zvládl nástrahy tratě i záludné otázky pořadatelů. Celou akci zakončila nedělní spanilá jízda do Lomnice nad Popelkou a tradiční soutěž elegance. V Městském muzeu si členové posádky prohlédli unikátní výstavu našich nejuznávanějších a nejznámějších výtvarníků automobilového světa Václava Zapadlíka a Jiřího Rameše. Pro všechny, kteří neprošli tímto ročníkem díky svým chabým výsledkům, je připraven reparát na začátek června 2012.